Musíme zahodit mobily. Jinak nás zaměří, vole. Jasně, Máro. Tak 3, 2, 1. Jo! Říkám, vole, kdybych zdrat nemusel, tak nezdrám. No, že musím, vole. Máro, ty vole, holka, stopařka, čum. Suprová, vole, suprová. Jsem Mára, dáme to heduš. A tohle. To je šakal. Ženská, není nějaký automat na kolu, vole. Hodíš 2 pětky a vypadne ti čurina. Musíš na ní pomalu. Máro, ty vole, policajti normálně. Ty vole. Tak zahni někde. Drž hubu, vole, kde mám asi zahnout? To mi chceš říct, že projel celou republiku skrz na skrz? Přes Prahu? Zastav. Tady náš mladý má trochu bujnou fantazii, ale taky se rád dojme, že jo? Kde si tu Audinu štípnul? No, tak to nám už asi nic neukáže. Pomoc!